Ne, vole, nějaký kačer posranej. On to umí, dobré, ne, Bertu, čekej. Ty jsem psal běž. Lukasy. Neví, kde to je. On to umí, dobré, ne, Bertu. To tady po cestě, tady. Máš to teď, dobré. U nás. Jsou u nás. Oni. Schodil jsem, bacha, jde další. U nás. Vole, typek mi nedá ani meč, no tak to je v piči. Já ho jdu mlátit, vole, rukou. Pojď do týmu, zabij ho, sloď ho. Jak potřeba aspoň ten meč. Jsou tady znova. Jdu na vejčko z druhé strany. Já upgradenu jenom. Já vím. Jsme nějaký? Já jsem žlutí. Dobrý, vyjel jsem je všechny. Jdem, útok na ně. Útok. Bacha, nespadni, neumři. Nič. To trvá. Jdem. Dobrý, oba dva jsou dead. Ne, já jsem skočil do vojny, já jsem kop. Yes! Dobré, hele, já jdu pro Irony a já jdu hned jakoby, víš co. Jo, víš co? Na střed půjdem. Tak ještě mám pár bloků, ale. Potřebuji aspoň tak 5, no 5, 15. To nebude stačit, 22 bloků. Kolik? 22. Dělej, rychle. Dělej, už tam je někdo s armorem, musíš rychle se, vybav se a pojď za mnou. Berty dia. Mám jeden diamond, bacha, ne po mě týpek. Musíš tu týpku dát. Dobrý, běž rychle, kop to. A už jo, jde někdo. Nesundám. Já jsem ho, hodil jsem ho do vejdu, ale já jsem taky spadnul. Teď po nás tam ten půjde. Vem si tam ten druhý. Vezmu si rychle nějaký armor a jdu, jo? Bacha, vem si krumpáč. Aha, cheater. Ne, není. Běž po něm. Hezky. Down? Jo, hele, běž, prosím tě, ten. Já potřebuji krumpáč a bloky. Krumpáč bloky, oni jsou nejdůležitější. Mám. Pobral jsem to a jdu zpátky. Kopu cestu zpátky. To je jakoby odkopávám jí. Počkej, kolik jsi jich vzal těch diamantů? 6. Ne, na to, běž. Typek builduje. Musíš to fitnout sám. Běž to, pojď! No tak to je asi piči, že? Čus, borci. Já žiju! Ne, kokot, já jsem ještě žil, já jsem utekl! Ty jsi neumřel? Já jdu stavit vajíčko. Hele, ser na střed, tam jdeme až potom, jo? První upgradenu tamto. Kolik to stojí? To není možný! Kolik to stojí? Pořád mají kit, že jo? Já je budu mlátit rukou, jo? Ne! Bacha, tam jdu. Utíkej. Počkej, ještě jeden, to stihnu. Aha, je u nás týpek, je to v piči. Já jdu stavit vajíčko. Papa. Já jsem mrtvý.